Dorazili k nám hosté z německého městečka Wiesbaden, kterým se snažíme nějak během 2-3 hodin představit kravaře. Začali jsme slavnostním obědem v Bulli aréně, prohlédli se celý komplex, bylo hodně dotazů, jak to financujeme, z čeho jsme to postavili, kdo, co a jak, takže se jim to celkem líbilo. U nás v kravaři jsou dneska odpoledne a snažili jsme se za ten krátký čas, co oni tady jako jsou, než oni v 18 hodin odjedou, ukázat co nejvíc. Tak nejdřív jsme byli na obědě jako v Bulli aréně, kde oni zase celý objekt jako prošli a opravdu byli velice příjemně překvapeni o tom. Líbilo se jim to a slyším jenom samé slova chvály, dokonce se ptají, jak je to možné, že takový kravař dovede takové něco vybudovat. Další kolo takové bude na zámku, kde v Rytířském sále jim přiblížíme historii kravař od vzniku, od doby, kdy vlastně tady byla tvrz. Ukážeme jim přilehlé golfové hřiště, prostory zámku a myslím si, že bude hodně dotazů, protože jich zajímá, jak to v kravařích všechno funguje, líbí se jim to. Zatím zastavili jsme i u radnice městské, takže je to taky zajímalo, protože je to bývalý klášter. Uvidíme, jak celá akce dopadne, myslím si, že bude mít kladný ohlas. Zatím jsme v polovině. Tato skupina, která nás dnes v kravařích navštíví, je jako z Hesensku. Hesensku to je na západní straně Německa, jako v hlavním jejich městem Frankfurt a Wiesbaden. Jmenuje se ta skupina Deutsch Europäisches Bildungswerk, to znamená Německo, Evropsko, jako tvořivá oblast nebo tak nějak. V Hesenu jako. Je jich v počtu asi 40 lidí, byli tu 4 dny v Ratiboři a v Lubovicích na semináři, kde oni se setkali s veřejností jako polskou, slezskou a kde byly různé referáty směrem jako na spolupráci s tamnějším lidem jako a i s Německem. A teď jsme tady jako před zámkem, respektive půjdeme do zámku, kde bude malý proslov, jako, kde budou zpívat děcka, kde se bude ještě předvádět nějaké cvičení, pak tady mají u nás kávu a kolač a půjdeme ještě na město se podívat na pamětihodnosti, jako je kostel a pomník padlých.